Dobrý den. Já jsem jedna z mnoha patronů celé téhle celostátní akce ZUŠ Open. Hlavní tváří je Magdalena Kožená, která s nápadem přišla, nadaci založila. Tohle první ročník. Škol se přihlásilo přes 300, takže celé to bylo velké překvapení. Pořád všichni si děláme starosti s tím, co s tou mládeží bude a jaká je a kam ten svět spěje. Já si myslím, že když uslyšíte a uvidíte ty děti dneska tady hrát a zpívat, tak je to vždycky velká naděje. A vzhledem k tomu, že každé dítě je jiné a ta školní povinná docházka tuhle tu individualitu a tu jinost dost často tak jako potlačuje, tak zrovna třeba umělecké školy jsou tím místem, kde to dítě, které prochází často dost rigidním systémem, si může zvolit, co bude dělat. Kde tu individualitu může nějakým způsobem projevit, kde to třeba, že je v něčem jiné. Protože pokud se děti ve svém volném čase budou věnovat hudbě, výtvarnému umění, tanci, tak to s tím světem bude docela v pořádku.